Vy jste se objevil vlastně v seriálu Most jako jedna ze stěžejních postav. Jak jste se vůbec vlastně do seriálu dostal? No, to bylo, já jsem se k tomu dostal slepej houslím a my jsme seděli s klukama, vlastně máme nějaký fotbalový klub a přijel pán režisér, no a takže jsme s ním mluvili a on si mě vybral, no. Řekl, že, jako, že bych se mu hodil do toho seriálu a jsem teda ještě, v té době jsem říkal, že nevím, jako, že si to rozmyslím a nakonec to došlo k tomu, že by pak poslali scénář, já jsem si ho přečet, no a takže jsem pak kývnul na to, že jo, no. Máte vedle sebe syna? Co říká syn, co vám říkal? Říkal, táto nebyl v ní, jo? Ne? No to nevím, to se můžete zeptat jeho radši. Co, jako. co říkáte na to, že táta vlastně se objevil v takhle úžasném seriálu? No já jsem mu neříkal nebyl v ním, já jsem právě chtěl, aby tam šel, jo? Do toho seriálu. Já ho přemlouval, aby tam do toho šel, do toho seriálu. Jak hodnotíte jeho herecký výkon? No na výbornou, přece jako. Lidem se to líbí, i kolegům třeba v práci. Jo. Já třeba dělám s bílýma, ale mám problém, jakoby, že by... Chválej jeho a jakoby celý ten seriál. Super. Co říkají lidi vlastně místní na to, že vás teď viděli v tomhle seriálu, který vlastně je z prostředí Mostu a Chánova, tak co říkají, jaký jsou reakce? No, jsou všude tak pozitivní? V Chánově ty lidi, který tak jako s kterýma se bavím, nebo vůbec, který znám tady, takže jako kladný a vesměs všechno kladný, no. A nesetkal jsem se s tím, že by někdo tady říkal, ale to si neměl, nebo něco takového. Absolutně ne. Spíš na Facebooku se objevují nějaký takový ty blbý komentáře, jo, ale jinak věc mě všechno kladný. Co říkáte na to, že ten vlastně seriál naopak právě zobrazuje vlastně to soužití těch vlastně dvou, nechci říct celé ráse, ale vlastně, jak říkáte, bílejch a vlastně Romů. Co na to říkáte, že to vlastně takhle zobrazuje? Je to přesný, jak to tady vlastně v Mostě funguje? Já si myslím, že je naprosto přesný, jakože to pán režisér s tím, který to napsal ten pán Kolečko, napsal ten scénář, naprosto to vystihl, jo, protože já si myslím, že tam není nic rasistického, že vlastně to je sranda, která baví vlastně celou Českou republiku, takže já si myslím, že to je pak perfektní. Jaký vlastně život v Chánově je ve skutečnosti, v reálu? Je to takový, jak to vyzobrazuje ten seriál? No tak určitě tam není úplně všechno tak, jak by to mělo být, jo, ale vesměs jako všechno stejný. Mimo já nevím, některých věcí, které já si jako nevybavuju přesně, jo, ale jinak jako je to přesný. Jak dlouho vám vlastně trvalo se naučit ten scénář? No, tak dlouho. Dlouho moc ne, no, vždycky jsem měl čas, no, po práci, tak jsem si k tomu sedl a něco jsem si vždycky naučil samozřejmě, ale naučil jsem se to úplně celý, jo, vždycky jsem měl točit, jaký byl obraz, tak to jsem si vždycky naučil, jo, ale jako jinak jako myslím, že je dobrý. Ten seriál vlastně má 8 dílů, ta první série, myslíte, že vznikne druhá série? A lidi si to přejou, jo, já za mě, aby si taky přál, protože si myslím, že vlastně tenhle ten seriál, jo, jak čtu a vůbec lidi to chtějí, no, takže já osobně sám za sebe určitě bych chtěl taky, no. Předpokládám, že jste všechny 4 díly viděl, dneska poběží vlastně 5. Jaký to je koukat na sebe? To jsem říkal právě režisérovi, panu Hofmanu, by jsem říkal, že když jsem se, já byl na premiéře, že jo, já byl v Praze na premiéře, takže jsem se tam s nima bavil a cítil jsem se jako upřímně blbě, jo, protože člověk, který s tím nemá zkušenosti a pak si vidí v televizi, tak jsem si jako říkal, ježišmarja, neskazil jsem tam něco, nebo je to dobrý, no samozřejmě reakce byly i od těch lidí, jako je, dobře jsi to zahrál, takže myslím, že jo, no, že, ale upřímně necítil jsem se moc dobře, no. Jste vlastně svým způsobem místní celebrita v tuto chvíli, už jste dal někomu podpis? Zatím ne. Ve městě potkávám lidi, kteří jako bílí, kteří říkají, hele, on tam hraje v tom seriálu, jo. Ale asi nemají odvahu ještě, nebo já nevím, ale to možná ještě přijde, nevím. Která z těch postav, teda kromě vás, v podstatě vás nejvíc zaujala, nebo minimálně rozesmála? No každopádně, jako nebudu mluvit o Martinovi Hofmanovi, to je profík, jo. Ale úplně nejvíc jako mě vzala role Franty, jo. Protože opravdu, to je podle mýho, jakoby, že není profík ještě, jako řekněme takhle, tak jak pak je dobrý. Mě třeba tam nejvíc rozesmálo, když on tam srazil toho tím popelákem, jo, a on říká, hele,
odvez ho, pej do Chomuta, a on říká, do spalovny, jo. Neměl jsem všem na polívku, jo. Tak říkám, tohle to mi úplně dostalo, no. Seriál Most není známý, čím se vlastně živíte, ale čím se živíte v reálu? No, já jsem jako asistent u městské policie už 12 let. Aha. A co říkají kolegové na to, že vlastně jste hvězdou tohoto seriálu? No, tak jsou nadšený, no. Přijdu a hele, celebrita přišla a takovýhle, no jako dobrý, jako beru to úplně na značení, no. Kolik má vlastně Chánov obyvatel? No, nevím to ne přesně, ale kolem 600, no. Bývalo tady víc lidí? No, to určitě, tak kolem 1500. A proč najednou ta migrace? Kam zmizeli? No, tehdy, když se snad odevřeli hranice nějak do Anglie, tak všechno to šlo do Anglie. Takže je to takový klidnější teď? No, naprosto, naprosto klidnější. Jak vy vlastně hodnotíte Chánov? Tak jako no, já si myslím, že to sídlíš jako každý jiný. Akorát pouze si některý lidi myslí, že Chánov je jako snad někdo, když sem někdo přijede, takže nevím, jako, že vlastně ty lidi se bojí sem jezdit, ale podle mě to je úplně neholý nesmysl. My jsme sem přijeli a bylo naprosto všechno v pořádku, mohli jsme tady volně se procházet, tak proto se ptám. Ne, dneska už je to úplně naprosto v klidu, dneska se vás pomalu nikdo nevšimne, jo. Takže já myslím, že Chánov jako sídliště naprosto v pohodě. Takže se to změnilo? Určitě. Provedete nás tady Chánovem, kde se všude natáčelo? No, určitě jo. Tak jo, jdeme na to? No, jasný. No. Tak teď jsme vlastně před jedním z paneláků. Tady se odehrálo co? No, tady se odehrála ta rvačka, no rvačka, taková ta strkanice ve čtvrtém díle, když Hoffman, teda Luďan, zjistil, že sem přišel ten jeho syn vlastně provokovat, takže to bylo tadyhle, no. Jak dlouho se to točilo, ta scéna? Nevím, to asi čtyřikrát, nevím, moc dlouho ne, no tak hodinku možná, nepamatuju, hodinku a půl, nevím. Vy máte zajímavou storku, že jste tam někoho měl nakopnout? No, Hoffmana, Martina, no, no, ale bohužel nepovedlo se, zrnu mi. Tady máme rvačku, kde se točilo dál? No pak se točilo tamhle v Kulturáku, že jo, když se tam měnily ty okna. Jo? No to se to, ten díl vlastně přijde teprve. Ten přijde, jo. Tak se točilo v Kulturáku samozřejmě, no a pak ještě snad tamhle v tom bytě. A tam je takový panelák vlastně, kdy... No to máme. Jo, tak jdeme? Okay. Teď jsme u bloku 10, kde se natáčelo vlastně, když Hoffman za mnou přijede, jakoby za Jožou. A tam máme nějakou debatu, takže vlastně je to v tomhle tom baráku. To je ta lidová tvořivost? Ano, to je přesně, co říkal Zdeněk Godla, to je ta naše lidová tvořivost, jo. Takže takhle to nějak vypadá, no. Takže tohle to bychom si prý, to říkal Godla, jo. Aha. Že prý tohle to bychom si prý měli nějakým způsobem chránit, že to je naše lidová tvořivost. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like a odběr kanálu Extra.cz, ať nepřijdete o další žhavé novinky.